Tak vítám vás u dalšího videa a na tomto videu to je první video o Androidu jak už jsem řekl v tomto článku teda nad tím, to máte na blogu, jestli to máte na YouTube v tomto videu článek máte, budete mít do odkazu dole a toto video je na téma změna vzhledu obil, tak já jsem se nastavil tady tu tapetu, jo mám tady tři čtyři teda dokonce jo, když to tady takhle podržím dvojitě, tak tady tak Musím smazat. vidíme A je to mám už jenom tři výborně. E, Pak je tu centrum témat. Tady to je víc na nastavení. Samozřejmě můžete si tady profilu už tapetu nadvysfinované. Pak tady ta nabídka. Hmm. Označuje toho více. E, jo, tady tapety. Si dáme, můžeme se zvolit tapetu, si zvolit změnu tapetu, můžeme měnit pak upozornění, dokonce vyzvanit si to na zprávy. Tak jsem se tady všiml ale tady se podívám, toto. Dobré, můžu to nastavit. Jo, OK. Podívám se, co mám dál. Hmm, pak tady máme... To nemůžu tam přečíst nahoře, protože tady mi tady ta nabídka vadí. Se taky nějaké další takové motivy vypadá to na čas. Uh, a co jsem když asi použil, zprávce úloh, to je task management, který si spustím. a takto. To je vzhledu a ještě si ukážem jeden tip. Dobrý, že jestli tady mám, dejme tomu, ty sociální nástroje, jo, a tu YouTube, tak si ukážem, jak můžeme vytvořit taky takovou založku. Jestli to takhle podržím. Šup. Podržím šup. Podržím šup. Tak, Ono je to bez jména, tak asi nějak pojmenu třeba O, V, C. Jo. Hm, špatně to má napsané. Je, ja, ano, mi to zase. Tak napíšu kancela, to bude asi lepší. Super dejme tomu, že já si něco zmíchám, třeba hmm, toto s tím překladačem, jo, a toto bych chtěl rád Tak já vím, že jsem to, že ta aplikace se mi nabídne k odinstalování, což nechci. To si zkusím někde ještě jinde přemístit. Ona tady toto většinou šlo hodně blbě, No, tak toto je hodně blbě, tady toto odstranit. No, myslím, že se mi to i podařilo. Odstranit i, i tuto nabitku nějakým takovým tím způsobem. Ne, odstranit ne, odjít se už určitě nechci. Takhle můžu už mě přesouvat. Jo, vyborně. Tak a už se nám to povedlo, tak tím, když to tak posunu, tak se nám odstranila ta nabídka. Takže to bude asi pro dnešní první video a všecko. A určitě připravím pro vás další video na téma Android.